Dáme si takovou malou vsuvku ekologickou. Dneska si uděláme motorkářský ekologický kvíz. Ekologický koutek. Jak dlouho si myslíte, že se bude, nebo spíš takhle, bude se rozkládat déle plast, anebo plechovka? Co? Takový krásný plast se rozkládá Kolik asi? déle než plechovka, nebo plechovka se rozkládá déle než plast? Plechovka, aluminium, plast. Co, Teresko, co si myslíš? Já už to vím. Ty už to víš. Takže plechovka se rozkládá 10 let. 10 let takové Nescafé, když si dáš a tak to tady to tak tak 10 let to tu bude ležet a 10 let si budeme říkat, že si hovado. A tady toto To si budou říkat ještě naše děti. 100 let. To si budou ještě naše další generace říkat, že si hovado. Tady to bude ležet 100 let. 100 let tady třeba půjdeš tady na procházku pěkně s dětskama, pak půjdou tvoje děcka tvojich děcek a všichni si budou říkat, že si hovado. Ty. Ty.